Existuje píseň, kterou máme rádi. Vím, že vy taky máte rádi. Aspoň vy, kdo nás znáte, například Piotr. Čau. Ale vlastně ji nehrajeme úplně rádi, protože je to takový pozdrávek tam někam nahoru. A bohužel vždycky je příležitost komu ji poslat. A já bych ji dneska poslal asi rok jsem sledoval na Facebooku. Nemůžu asi říct kamaráda, ale psali jsme si nějak, ale nikdy jsme se osobně neviděli, jenom jsem nějak jsme se potkali na Facebooku. Člověka, který ve svých 23 letech zjistil, mladý, jo, rybíc, zjistil, že má, teď jsem to zapomněl, jak se to přesně jmenuje, co? Ne, to nebyl, nějaký lymfom, něco. On ho překřtil na lufík, ale v podstatě rakovina. A strašně s tím bojoval, hrozně to bral jako s humorem a pořád jako věřil, že to jako dopadne, že to je vlastně jako v pohodě, ty vole, a hlavně jako teda. A teďko ve středu, dneska je pátek, že jo, tak je to 2 dny, co mi teda přišla zpráva, že to nezvlád. Takže dneska pro Péťu Hýbla, tam někam nahoru, píseň Některé věci. Jdu volej stůl a ty se ke mně stůl. Do jedné sklenice si pití nalejem s tou hořkou kořálkou a tesknou kutálku. Snad přežijem, snad večer přežijem. Jenže já stejně slyším tón Big Beatu. Ten, co tu vždycky hrál, najednou změnil sál. A není tu, dneska už není tu. Některé věci takhle jsou. Stínem sotva půlčík, když nás odnesou černí ptáci. Mám duši leta svých a na jazyku jich. Všechno to pálí jako mejdlo s jelenem. Chci jenom trochu být a potom odejít.
Děkuji bardzo.